Tohle je svátek české muziky se vším všudy. Marek ztracený má hlavu na rameni naší zprávářské Moniky Rychotové. To jsem asi neměl říkat, viď? Je to v pořádku, já to tak vysvětlím doma. Ty jsi čerstvě zasnoubený člověk vlastně. Je to tak. Ano, já bych snoubence jenom ráda řekla, že před rokem jsem Markovi gratulovala k narozeninám a on se tady zrovna dneska oblivil, takže to bude jenom to takový náhoda. Repeté. Jako. Ale teďka budu chodit každý rok. Tak. Marko, zítra 35, jak se s tím srovnáváš? No vlastně dobře, mě to přijde hrozně hezký číslo. Mám z toho dobrý dojem, připadám se takový dospělej. No a těším se, že si to s rodinou hezky oslavím. Dárek už jsem dostal. To je fantastická, já vím asi, co myslíš, ale to je fantastická sezóna, co ty prožíváš. Dvě vyprodané O2 arény za sebou a navíc to je písnička Naše cesty. Po 16. hodině vyhlašujeme písničku roku 2019 jedním z horkých kandidátů. Do toho máš novinku, tady koukám, že se jmenuje Tak se nezlob. A tam ti hraje jedna hvězda vedle druhé. Takový Jaromír Jágr v klipu, to je. No, myslím, že to je opravdu jako majstrštych, ale nejenom on, i pan Paul Reich by tam byl skvělej a taky nejenom on. A mám hrozně hezký období. Strašně mě to baví, jsem pozitivní, všechno mě to motivuje, ale stojím nohama na zemi, samozřejmě. Tak ty jsi vždycky byl skvělý muzikant a zajímavý zjev na české hudební scéně, ale teď to nějak jako akcelerovalo. Kdy jsi šlápl na plný, nějaká práce na sobě samém, nebo co se stalo? A myslím, že všechno potřebovalo svůj čas, tak trochu přirozeně, ale to, co se kolem mě děje teď, mě někdy až trochu děsí. Je to neuvěřitelné, to krásné, zároveň mě to opravdu trošku straší, protože ten boom je hrozný za posledních půl roku nebo 4 měsíce. To nebylo takový obrátky, že teď přemýšlím, jak dál, ale už tam vymyšlen, nebojte. Marku, už hrajeme snad všechny tvoje singly, jo? Tady už není písnička, kterou bychom nehráli. To skvělý. Máte dobrý vkus na hudbu, vám. No ano, to jsme chtěli jako podsunout, že vlastně by jsme měli být tvoje oblíbené rádio, ale my chceme mluvit taky o českém Mejdanu s Impulzem, o tom loňském. Protože to byl fantastický výkon. Dostaneme se k tomu, teď si pojďme zahrát tu písničku, o které byla řeč, jmenuje se Tak se nezlob. Marek ztracený na Impulzu, ptejte se, chcete-li, bude-li chtít odpovědět. Asi jsem si všímal. Palo Habera a skupina Tým na českém Mejdanu s Impulzem v roce 2020. To je letos, máme to 17. října v pražské O2 aréně. Zuřivý reportér přichází. Co je, Aleši? Ahoj. Ahoj. Jenom se jdeš na něco zeptat asi. Jo, s Markem chceš mluvit. Jenom se s tím v půl, před půl. Ale před půl máš to do vysílání. Jo, před půl, Aleši, se můžeš přihlásit do vysílání. No. Marek ztracený. Marek, to je náš zuřivý reportér. Marek ztracený. Obrovská hvězda loňského českého Mejdanu s Impulzem. Marko, my ti děkujeme, kdyby tady bylo víc lidí, aby to neznělo trapně, abychom ti opravdu upřímně za celý tým Rádia Impuls chtěli poděkovat. Je to tak. Já nevím, jestli byla příležitost do posud. My jsme od té doby chápali, že ty dvě pražské O2 arény vyprodáš, to je tutovka, protože to vystoupení tam bylo opravdu vynikající a jak utíká čas, tak ta vzpomínka sílí a sílí. To je hezký. Vy jste šli hodně dopředu před publikum a podle mě si stejný pocit odnášeli úplně všichni. Kde jsi přišel na to, že je lepší s tím publikem komunikovat tak, že jdeš přímo předně a je ti pak jedno, že kytaru nemáš zapojenou tak, jak by si měl mít? Za prvý teda chci poděkovat já vám, že jste mě pozvali, protože já jsem cítil, že to je mimořádný den večer, že se to seplo, že to bylo hrozně fajn, bylo výborný publikum a pro mě to byla skvělá škola na ty moje O2 areny, takže děkuju za pomoc, moc jsem si to užil, doufám, že jsem tam nebyl naposled. A co se týče toho, že chodíme hodně k lidem a hrajeme potom i uprostřed haly a mezi ně, nevím, možná to je nějak na základě toho, že já jsem z toho malého městečka, z té Šumavy a že tam je to tak jako všechno lidský a každý se zná, podává si ruce a možná to je fakt takový jako důsledek toho. Já jsem rád mezi nimi, vždycky člověk jako něco vymyslí, nějaký vtip, ty situace jsou spontánní, není to nacvičený a v tom já jsem doma. Dneska ohlásili účast na českém Mejdanu s Impulzem 2020 Michal Hruza a Marie Rotter. Trová. My už to na letošek máme úplně plné. Ale Marku, kdybychom si tady řekli, příští rok, vzal bys to? Příští rok nemůžem, ale k tomu se bude vysvětlivka, ale když tak ten další budu připravený v plný polní. To už je 2022 samé dvojky. No jo. To je magický. Byl jsi někdy u numerologa, aby si zjistil, jaká nebyl, jsou tvoje šťastná čísla. Ne, ale 22.2.2020 jsme měli teď tu O2 arénu, jednou tu první, a končila, a to jsme neměli v plánu, ve 22 hodin a 22 minut. Neuvěřitelné, absolutně neuvěřitelné. No, to se takové věci dějí, taky se hrálo 22. kolo fotbalové Fortuna ligy. Nevím, ještě k tomu, jo, a pozor, a pozor, bylo 22 písniček. To je absolutně neskutečný tohleto. Michal Hruza mi říkal, že, teď nevím, jestli neřeknu něco tajného, dneska to tady říkal, že na připravovaném novém albu, když se řadí názvy písniček za sebe, tak jak jsou v playlistu na té desce,
Takže to dohromady dává smysl při doplnění asi dvou předložek. To taky nebude náhoda. Jestli on ten 25. únor, což je dneska, není taky nějaký výjimečný den, asi ano. No, těžko říct. Marek Ztracený, hostem vysílání Fandy a Banda. Banda s Bandou, posloucháte rádio Impuls Axel X na českém jednom s Impulsem 2018, bude tam i v roce 2020 stupenky na Ticketportálu nebo Ticketmasteru. Majitel hvězdné sezóny Marek Ztracený, hostem na svátku české muziky. Marku, to aby jsme to nezamluvili, že příští rok na českém jednom taky být nemůžeš, co tomu brání? Brání k tomu, že vlastně nebudeme živě vystupovat až na jednu výjimku, ale tu nemůžu ještě úplně odhalit, i když já už jsem trošku na kousy v Edenu, teda v autoaréně, tak to jsem dobrý blázen. No tak jsme se dostali. Tak jsem to odhalil, ani když jsem chtěl. Nechtěl jsem říct, že já jsem se bál, aby teďkon po té roční cestě do těch autoaren jsem se psychicky úplně jako neroztřepal, vlastně nezničil, protože jdeš a najednou ticho, že jo, je po všem, seš cíli. Takže jsem vymyslel pro jistotu další cestu a už jsme ji trošku jako nadčetli v autoaréně, někde problik hashtag směr Eden, tak takhle tady tím směrem někudy se vydáváme. Dobře, no je třeba mít stále vyšší cíle. A ono ani nejde o to mít vyšší cíle, jde spíš o to, že chceme těm lidem nabídnout něco mimořádného. A upřímně, když budeme teď jezdit do kulturáku, já mám rád malý koncerty, ale tam v těch kulturácích je 15, 20, 50 koncertů ročně. My chceme udělat něco, co prostě lidi budou mít jako zážit jako na dlouho. Mm. A k tomu jsou tady ty místa dobrý. Ještě by bylo dobré, kdyby si udělal takový koncert kdekoliv, neříkám záměrně ten stadion, může to být klidně Bohemka, že ve Vršovicích v Dělíčku, ale kdyby tě se skokana dělal Robbie Williams, to by pak byla teprve. To vyšlo ono, tomu jsem ještě nezavolal. Já jsem teďko měl jako otvíračku, nechci říct předskokám, protože to by bylo moc drzý, pana Františka Nedvěda. Jsem si jako vysnil, nikomu jsem to neřekl. A on tam přišel a spoustu ze stánky a bylo to dojemný, protože já na Brontosaurech a na muzice jich vyrůstal, takže to byl jako hezký příběh to měl. Marko, co budeš teď dělat? Dvě autoareny za tebou, máš pauzu? No, dneska si to užívám, všechny ty otázky a odpovědi, co po mně chtějí lidi a rozhovory. Zítra mám narozeniny, tak se těším, že pojedu za rodinou a pomalinku vyřadím a tak jenom už jako dojedu na ten neutrál a příští týden vemu rodinu a odjedeme daleko a tam s nima budu hrát karty a blbnout a budu jenom jejich. Řekneš aspoň kolik kilometrů to je daleko? Asi 12 tisíc. Jo, já 10 zítra letím. 10 zítra, kam letíš? No to já to taky nechci říct, ať to řeknu. Tak jo, tak a to budeme někde poblíž. To je poprvé v životě, co letím takhle daleko, nebojíš se koronaviru? Popravdě nebojím, samozřejmě takhle nebojím. Je to hrozný ty čísla, co se děje, ale tak já doufám, že tady v České republice nic takového zatím snad nehrozí, no, tak uvidíme. Doufujeme, opatření jsou důkladná. Marek Ztracený, hostem vysílání Rádia Impuls. O jeho hitech si popovídáme za chvíli. Kdybyste se chtěli na něco zeptat, dejte se 605 222 007. Vysílání Rádia Impuls, Marek Ztracený, jeden z nejpopulárnějších domácích zpěváků roku 2020. Jeho písnička Naše cesty, možná, že za hodinu, patří mezi pětici nominovaných, může být vyhlášena písničkou roku 2019. O té písnice už se ve vysílání Rádia Impuls mluvil, ale ještě si nemluvil o písnice, tak se nezlob, že jsem takovej vůl, kterou jste si hráli v úvodu hodiny. To jsi připravoval půdu pro tu žádost o ruku? Ne, to je jenom skoro náhod. Já tu písničku měl dlouho napsanou a ve studiu, když jsem s ní přišel, tak mi říkal Dalibor Cidlinský, který skvěle zprodukoval, všechno udělal, říkal, hele, pojď tam dát jinou, tuhle. Říkám, nech to, tohle uvidí, že se bude líbit, tady tu chci prostě. Tak jsem si ji prosadil, no a jsem rád, samozřejmě, protože se v ní hodně lidí, jak žen, tak mužů našlo a mám radost, že mám takovou písničku v repertoáru. Je až neuvěřitelné, že za týden má 1,5 milionu zhlédnutí, to se podle mě ještě snad nikdy nepodařilo, minimálně mě ne, já nejsem žádný velký youtuber, ale číslo je až neuvěřitelné. A hlavně vyšla na Valentína, že jo? A ještě vyšla na Valentína, přesně tak se to sedlo, ale uvědomuji si, že to, že má takový zhlédnutí, je i proto, že jsou tam ty skvělý tváře toho našeho show businessového světa. No to patří k tomu příběhu, ve kterém si psal, že to všechno vzniklo hrozně rychle, strašně. Že se zavolal svým kamarádům známým, ale jak se volá Jardovi Jágrovi, to abych chtěl vědět. No já jsem poprosil mýho kamaráda Radka Smolňáka, hokejistu, poslouchej, máš číslo na Jardu, mohl bys mu napsat, jo, že by mu budu volat. No Jarda nějak chvíli nezvedal, pak teda zavolal sám a byl skvělej, opravdu byl skvělej, pak i přijel vlastně, i když nemusel, neměl to po cestě, nechal se přemluvit a musím říct, že to fakt jako respektuju, to, že máme místo hokejky kytaru nebo mandolínku a
měl jsem z toho radost a pomohl mi tím a zároveň myslím, že i on sám tam vypadá jako skvěle, tak pozitivně zase v jiný pozici, než lidi znají. Znáš Pokáče, znáš Pokáče. Jasně. A co tomu říkáš, té muzice, co dělá? Jo, já to mám vážně rád, jako neznáme se Bůh ví, jak osobně, jsme se pozdravili, ale od začátku, co ho sleduju, tak mě baví, že myslím si, že to není ten komerční jako typ a to je vlastně fajn. A stejně jako ty, stejně jako Xindl X a řada dalších, píše skvělé texty. Jo, to je určitě. To je úplně nová textařská škola v Česku a já to hrozně obdivuju. Ta písnička Úplně levej, kterou si hrajeme, podle které se jmenuje jeho poslední, tedy vlastně druhé album, byla nominována taky na písničku roku, konkuruje Našim cestám, tak uvidíme, jak to za hodinu dopadne. Jaroslav Těšinský přijde vyhlásit písničku roku 2019, kdyby si se, Marku, chtěl zdržet. Jo, to bych rád viděl, samozřejmě, nevím, jestli to stihnu, každopádně to můj budu počíkovat všechno na za to jsem však dobrák od kosti. Pokáč, jeden z kandidátů na písničku roku, tady písnička Úplně levej, jeden z kandidátů na písničku roku 2019, vyhlášení v příští hodině s Jaroslavem Těšinským, vyhlašovatelem ankety Český Slavík Matony. Marek Ztracený, hostem vysílání Fandy a Bandy. Marku, já mám takový pocit, že to zlomila písnička To se mi líbí, jako definitivně, že to zlomila. Já vím, že už předtím jsi měl řadu hitů, ale jak se začal hrát To se mi líbí, tak jsem měl pocit, že tady máme úplně novou hvězdu, která najednou ze dne na den vyrostla. Měl jsi ten samý pocit, nebo ne? Tak já hlavně nemám pocit, že jsem hvězda. Já jsem byl hrozně vtipný, že třeba po těch outvorenách jsem přišel a málem jsem dostal odpadky nebo kpytel s odpadkama, měl jsem to jí vynes. Víš, jako tam byla maminka, doma, říkala, kde mám malý bundu? A já, jo, tak počkej, jak já po ní skočím. A čekal jsem, víš, že to, a tak já rozhodně se jako hvězda necítím. A každopádně taky vnímám, že to se mi líbí, tomu hodně pomohlo tenkrát, že opravdu to někam vystřelilo. Přitom ta písnička je příjemně jednoduchá, nic zásadního se v ní neřeší, ale myslím, že to je vlastně fajn. No, Petra Janu tady ve víkendovém vysílání Rádia Impuls, když jsme jí nabídli tu pětici nominovaných na píseň roku, zvolila jednu písničku a řekla, já si myslím, že vyhrát by měl Marek Ztracený. Říkala fakt, ježiš, tak to je. Protože se mi líbí, a teď to parafrázuji, neřeknu to úplně přesně, jak jste Šumavy poctivou prací za tou strašnou spoustu let se dostal až na úplný vrchol a teď má dvě vyprodané U2 arény. To je skvělý, to od ní si toho samozřejmě speciálně vážím. Ta cesta je krásná, je to z nějaký hollywoodského filmu, doufám, že ještě neskončí. No, ona je trojnásobná Zlatá slavice. No já právě vím, tak od ní to opravdu je velká poklona, děkuju. Ty jsi spolupracoval s Karlem Gottem, dá se něco odkoukat od takové hvězdy, která už bohužel není mezi námi, dá se odpozorovat něco od profesionála, jakým byl Karel Gott? No a to jednoznačně, člověk se tam může učit vlastně každou všim, co řekne. Za prvý on měl vždycky na všechno odpověď a vždycky uměl říct v pravou chvíli ty správné slova. To bylo až úplně neuvěřitelné. To jenom člověk hltal a vlastně nikdy neměl strach, že by třeba se dostal nějaký špatný situace. Takže tady to by jsem si přál umět taky. Vlastně byl to strašně milý člověk. Máme tady ještě jednu věc, kterou bychom chtěli, ale necháme si na další vstup. Ještě Marek Ztracený, ještě poslední dotazy na 605 222 007. Ano, nic moc extra nebylo. Ta písnička Marek Ztracený, jedna z největších domácích hudebních hvězd, která se hvězdou vůbec necítí být, sám říkal mimo éter, že to skvělá píseň. Já jsem hrozný fanoušek Jarka Nohavici, těch textů on a ještě Špalek z Kabátů. No to je neskvělé, že? Dva geniové, opravdu jako velký respekt, to jsou, od nich se rád okoukávám. No, není to tak dávno, co jsme si říkali, kde jsou ty Vrbové, Borovcové a Bukovičové a další textaři, kteří tady tvořili základ té české muziky. A najednou tady máme úplně novou generaci, která píše skvělé věci. Ty patříš mezi ně, Marku, že ti takhle lichotíme. Ale chceme tím ještě jednou doložit, že před sebou máme tvoje narozeniny. Hurá, a chceme ti popřát všechno nejlepší. Hodně zdraví, zítřejším 35. Marek Ztracený. A tady jsme si dovolili pro Snoubenku, aby nebyla jako smutná, že jsme vás tady takhle jako volíbali. To je krásná kytice. Bude mít velkou radost. Ano, já budu teda dělat, já budu dělat, že to je ode mě samozřejmě. Jo, taky přidávám něco na oslavě. Na svátek české muziky slavíme narozeniny Marka Ztraceného, zítra 35 let, nezapomeňte na něj, potom pojede na dobu, nemusím se ne. Marku, nech to. No ale s tím souvisí úplně poslední otázka, kdy bude svatba? Tak to jsem zatím neřešil, situace se má tak, že jsem chtěl jenom dát najevo, že jsem strašně rád za to, jak vedle mě moje přítelkyně jde a jak mi pomáhá, protože není vidět ta jí pomoc, tleskají lidi mě, ale platí to, že za úspěšným mužem je silná žena, u nás dvojnásob. Takže svatbu teď neřešíme, i když já mám v hlavě, kde to bude, ale cítím, že to nebude asi do roka, ale přijde to. Do roka a do ne to nebude, ale přijde to, tím jsme ujistili i domů paní, aby na to netlačila. A on ani netlačí.
netlačí. Věříme, věříme. Přece jenom, Marku, promiň, že se vrátím úplně na samotný začátek a je to poslední téma našeho rozhovoru na svátek české muziky. Co se změnilo u tebe za ty poslední dva roky? Že tvoje kariéra a způsob, jakým vystupuješ navenek, je tak pozitivní, že to tak akceleroval? Já to nevím. Myslím, že jsou to věci mezi nebem a zemí, ale já to prostě fakt dělám srdcem, nějakým způsobem tím, jak prostě furt bydlím na tí Šumavě, myslím, že to lidi baví, že jsem ten normální jako kluk z tí Šumavy, než to, že prostě si tady jezdím nějakých Mercedesech, nebo že bych si jezdil Mercedesech. No, ne, to je jiná značka, to, co jsem viděl na parkovišti. No jasně, takže nevím, prostě spíš nic neměním vlastně, nevím, asi možná jsem tu, že jsem tak jako dlouho vydržel, jsem trpělivý a hlavně mě to strašně baví. To máme společné, že nás naše práce baví a budíš všichni lidi šťastní a k tomu jim dopomůže to, že bude bavit jejich práce. Marku, a vlastně vím, pardon, je to publikum a fanoušci, to bych vlastně fakt chci říct, protože ty kritiky na naše koncerty v Outurenách byly až přehnaně dobrý, co týče atmosféry, něco, co prej Česko nezažilo spoustu let a to není naše zásluha, ale to zásluha těch posluchačů a těch diváků, co tam přišli, takže jim jsme vděční. Tak Marku, ať se ti zadaří i ve Vršovicích, vidíš, jak jsem se vyhnul záměrně. Díky, že jsi přišel na svátek české muziky. Kdybys tady byl ještě v následující hodině vyhlášení písničky roku, třeba se usměje na písničku. Přál bych si to, ale kdyby ne, tak gratuluju i ostatním a děkuju za příjemný rozhovor, moc mě to bavilo. Nás taky. Marek Ztracený. Děkujem. Ahoj.